Už se těšíš na svůj mikročip? Jo, já jich mám docela dost, takže bude dobrý přehodit nějaký novej. Proč to řešíme? Máš i ten nejnovější? Válený přes ultrazvuk? Zdravím lidi, já jsem Martě Rota a tohle je Patrik Kořenář. Dnešním sponzorem je kočičí wrestling. To je jedna z mnohem lepších, no jako mnohem lepší než ten lidský wrestling. A můžete vidět jako kočky, který zápasí s jinýma kočkama, případně s myší, která je plná catnipu, což si myslím, že je fakt jako dobrý zážitek, jo, opravdě to je jako na mě jeden z mých nejoblíbenějších, anebo prostě další jiný atrakce. Se světlem třeba. Rozhodně jako my se tady na to teďka koukáme, protože běží nová sezóna. Musím říct, že tady je akční, napálili to docela akčně, je to lepší než ta jako, přesně, lepší jak minulá. No, a dneska řešíme. Dneska, Martine, řešíme další sezonu z hlediska očkování a dalších zajímavých věcí. A sice konečně se potvrdilo to, co všichni říkali, konečně ty konspirace v úvozovkách jsou pravda. Protože byl představený nový lékařský mikročip, který prostě je okem prakticky neviditelný, má 0,1 nanometru milimetru krychlového. Ano. A dá se aplikovat injekční stříkačkou. A mě právě z toho, že jsem viděl tu fotku, a mně přijde, že tak vypadá, že má tak 0,5 milimetru, že tam je vyloženě ukázka, jak dlouhý je milimetr. OK, jo, dobře, máš pravdu, to je tak 0,2, no. 0,2, jako. Takže je to prcek a má sloužit tomu, že prostě se ti vpíchne pod kůži a bude monitorovat teplotu, tlak krve, hladinu glukózy v krvi a tak dále. Jde se o to, aby si nemusel být nutně neustále monitorovaný a invazivně vlastně zkoumaný tady tím způsobem, abys měl vlastně ty data všechna z jednoho místa. Tak samozřejmě to, co bychom si mohli říct, je haha, takže existuje technologie na to, abychom prostě měli mikročip, který je takhle malinkatý a zároveň aby byl schopný fungovat a komunikovat a tak dále. Na jednu stranu je to skutečně pokrok neuvěřitelný, protože skutečně může fungovat bez, řekněme, vlastního zdroje energie a dodávat ta data. Jenže tam je malinkatý háček, který to všechno tak nějak kazí. Já jsem se o něm nic nečetl, jenom vím, že existuje a viděl jsem fotku. Ale budu předpokládat, ty jsi řekl ultrazvuk, tak to je věc, kterou jsem předpokládal, protože ano, ultrazvukem můžeš potenciálně jako něco napájet, takhle. Ale dobře, já si jenom zkusím jen tak představit, jak by to mohlo fungovat. V první řadě ho budeš muset někam navíst, jakože musíš ho píchnout někam, kam se ti nebude hejbat, jinak bys měl strašný bordel v tom. Jo. Kam se má dál? Vyloženě pod kůži, on má dosah. Jo, ale kam? Bude je to docela důležitý, jako podle mě. No jako, pokud by to byla končetina, ale končetina, jako... Okay. Protože nejhlouběji se dostane 2 cm, jako může být zatím 2 cm pod kůží, dostane se tomu proč, takže on nemůže být ani implantovaný hlouběji. Jasně, mě je spíš slovo to, jako jestli ho právě chceš mít jako v centru těla, protože já si myslím, že by bylo dobrý ho dát třeba, já nevím, na prstní sval nebo něco takového. Kvůli tomu, že když vezmeš jako končetiny, tak ty můžeš mít třeba studenější, jo? Než... Já myslím, že myši, na kterých to testovali, to měli zrovna na spodních končetinách. Jo? Aha, to mi přijde jako zvlášť. Teda zadních. Jo. No, jasně. Ale dobře, takže on dokáže měřit tlak, což je docela v pohodě, protože tlakový senzor je v podstatě, vezmeš věc, která bude mít větší odpor, když bude pod nějakým tlakem. Jo? Jako, takže podle toho to budeš měřit. Teplota, jasně, to je další věc. A pak tam bylo tep na puls, ne? Byl tam několik věcí, glukóza, úroveň glukózy, byla tam tlak krve, a dýchání. Jasně. Rychle doplním, že na té myši oni to měli na končetině a na mozku, jakože u mozku. Takže implantovaný vyložený na hlavě pod kůži, takže... No ale protože to je hodně malý, tak bych předpokládal, že to není schopný žádným způsobem skladovat ta data. Takže to znamená, že tam není ani žádná baterie nějakým způsobem, to znamená, že jediný způsob, jak to, tak podobně jako třeba tvoje karta, jako třeba tvoje kreditní karta, že jo, nemá taky žádnou jako aktivní záležitost, ale má třeba ten, má paměť, kde skladuje vlastně ty tvoje bezpečné údaje, který následně ty vlastně přiložíš nějaký signál, ten signál nabije kapacitátor a to vypálí zpátky, zpátky ty vlastně ty údaje. Takže ta funkce zní podobně. Ale... Přesně, takže předpokládám, že v tomhle případě ty budeš v reálném čase monitorovat to tak, že by si měl to teda implantovaný třeba v
tvém rameni. Třeba. Následně tam budeš mít nějakou pěknou nálepku přes to jako vlastně ten přijímač, to skoro nazvěme, jo, který to bude jako vysílat a ta nálepka musí být připojená teda k nějakému aktivnímu zařízení, který do toho bude dávat ten ultrazvuk a napájet to a přijímat data. Ano, přesně tak. Ve chvíli, kdy nebudeš mít vysílač a přijímač ultrazvukového signálu, tak ta věc nebude fungovat. To je ten hlavní point. To znamená, sám o sobě ten čip nemá možnost technologicky v tuhletu chvíli na to, aby sám prostě generoval, nejenom měl sám zdroj energie, ale zároveň, aby sám jakýmkoliv způsobem zpracovával ty informace a posílal je někam pryč, protože vyloženě furt platí to, že zdroj energie a vysílač, aniž by to rušilo, ta vrstva, který je dost silný na to, aby tím pádem zase měl zdroj energie, aby mohl vysílat ta data mimo tu kůži, tak jako je zatím mimo tady v těch velikostech pro nás. Plus teda, jak jsem říkal, maximálně 2 cm pod kůži, protože pak už ta vrstva je příliš tlustá na to, aby to ta data vůbec snímal nebo aby se ten čip napájel. Takže jako furt to je skvělý technologický výdobytek, právě protože týpek, který to vymyslel, tak jako fakt, já jsem se koukal jenom na to složení, tam jde prostě o to, že dobře vymyslel různý materiály, jejich super tenký vlastnosti tak, aby to krásně vedlo a zpracovávalo ten ultrazvukový signál, takže jako dobrá práce, ale jako fakt to není, jako to se mi, jako je to takový zábavný, že právě ta představa, že nám přes vakcíny do nás spíchávají mikročipy, který mají samotný napájení, fungují tak, že někam odesílají nebo skladují data random, to je jako vyloženě sci-fi v tuhle tu chvíli, vyloženě sci-fi. Takže čipy fungují nebo existují, ale že jo, to je taková naše první taková naše lekce z toho. Ale zároveň, jo, protože samozřejmě by se dalo říci, což se dá říct prakticky na cokoliv, že armáda je určitě napřed a různý tajné technologie jsou určitě napřed, my se jenom nedozvídáme, že jo. Tak některé věci, bylo, já jsem v jakém jsem bodě ohledně různých implantátů, tak jsem našel novej, my jsme už řešili různý, jak DARPA, jak americká vlastně, ježišmarek se to, jak to do češtiny překládáme, to je ten výzkumný. Takže obraná výzkumná technologická organizace. Aha. Research Project is, to ne, association, jak to je. Vidíte, já to tady mám napsaný. Defense Advanced Research Project Agency, no. V podstatě, tak jak jsme řekli, ano, přesně tak. Tak ta vlastně dává prachy do různých technologických projektů. A mají vždycky vydávají jaký různý soutěže a tak. Teď mají 4letý kontrakt na implantát, který bude sloužit nejenom vojákům, ale i třeba lidem, kteří pracují na směny. A nebo cestují hodně. Co si myslíš, že by mohl být implantát, který slouží lidem, kteří jsou vojáci, anebo dělají na směny, anebo hodně cestují? Hodně cestují. Já jsem si myslel, že ten implantát nejdřív, jako když mě napadlo, tak jo. Kdyby to bylo proto, tak o nějaký bdělosti nebo něčeho takového, jakože by mohli si monitorovat, jestli náhodou neusínají. Tam trošku je, ale jde o to, oni tomu říkají living pharmacy, což asi nepomůžu, ale jde prostě o to, že jetlag je závislý na tom, že přizpůsobení se nějakým rozházeným cirkadiálním rytmům, tak tam jde o to, že ty vyplavuješ určitý látky, který tě s tím líp srovnají. To znamená, že tady to zařízení jednoduše detekuje tvůj stav, detekuje stav okolí, ohledně světla a tak dále a vlastně synchronizuje tvoje vnitřní hodiny tím, že začne vypilovat ty peptidy nebo co to je za látky. Já jsem to radši nechtěl ani pořád. Já jednou to budu muset vyloženě vyzkoušet. Budu potřebovat vyzkoušet nějak jetlag. Já jsem asi nikdy necestoval dost daleko na to, abych něco takového měl. Já mám stejně pocit, že jetlag je často způsobený tím, že většinou to není ani tak tím jetlagem samotným, ale ty tam někam přiletíš, máš za sebou jakoby celý den u nás a letíš někam a tam je znova den. Že to není jako jetlagem jako takovým, ale že prostě máš 2 dny za sebou a nedostaneš časy odpočinout kolikrát. Jo? Ne, já, tak jak to lidi popisujou, tak se mi nezdá, že to je ten případ. Protože to mají rozhozený několik dní. Ano, to je pravda. Když to z mýho hlediska, jakože já když jsem třeba do Jižní Ameriky, tak ten rozdíl byl 6 hodin, jo. A potom jsem letěl do Číny, kde rozdíl byl 6 hodin a opač to jakým směrem. A člověk pak přiletí spát a mně to přišlo pohodě všechno. Jakože mně to trvalo tak půl den, zpamatovat se z toho a jako zpamat, ne, tak jako. Ale jak říkám, jako já jsem měl vyloženě ten problém, že jsem měl 2 dny za sebou, jako to mi přišlo, že ten problém jako to aktuální. Jo, taky, jako ten problém jediný, co jsem viděl, je přesně v tom, že v letadle jsem se nevyspal zrovna dobře, jako. Takže jsem přišel o ten den spánku, nebo jako noc spánku v letadle, pořádně, ale jakože jsem pořád čekám na to, jako, že jestli budu muset letět do LA nebo kam. Jo, jako, ve finále je to asi prostě o tom, jak spíš, jo. Každý člověk spí trochu jinak, někdo se nevyspí, jo, za hluku, někdo se nevyspí za světla, někdo spí prostě, že spí, jo. Já si myslím, že oba dva spíme, protože prostě, že spíme. My tady s tím problém nemáme, takže se dokážu představit, že jetlag bude asi. Což to je zajímavý, to jsem nečet. Je to taková hypotéza, jakože teda by mi dávala smysl, no, že
Myslím, že tak budou spíš jim trpět lidi, kteří mají problém se spánkem obecně. No, jako já se, asi jo, no. Lidi, no, kteří prostě potřebují perfektní stav na to, aby usnuli, no, tak to mají těžký. No, no, tak naštěstí pro vás lidi, DARPA financuje 33 milionů dolarů přes 4 roky vývoj tady toho projektu, který by měl být zařízení, který bude právě detekovat okolí a bude nám dávat látky, které vlastně vás vypořádají snadno s tím jetlagem, no. Což zase, aha, no, pro ně to tak, že když vojáci poletí přes půl světa, nebo když prostě cestujou hodně, tak budou ready. Budou prostě připraveni, nebudou mít problém. Nebo jakýkoliv zaměstnanci, no, že jo, ale zároveň, nebo rychleji se aklimatizují spíš, to je tam. Předpokládám, že nějaký speciálové to jako ocení, když třeba jsou nasazený, že jo, že prostě, no tak máš vyloženě ty jednotky, kolikrát jsou nasazovaný, takže jsou ve Spojených státech a prostě najednou jsou hozený za den mají být jako na bojišti, no. Ale to, což mimochodem, to je právě důvod, teda hodně lidí v armádě se naučí přesně ten styl spánku, jako co já vím, jakože že prostě usnout, kde můžeš. Jo. Jakože, protože oni, jako některý lidi aspoň tvrdili, že to je naučitelná věc. Jo. Že prostě jde o to, že se to naučíš tím, když jedeš do vyčerpání několikrát, jako hodně, a potom si se tam dostaneš, ale zase nesmíš jít do toho vyčerpání tím stylem, že už tělo jako přijde na to, jako OK, tak spánek nebude, tak v pohodě zase najíždím jako na max. Jo. Jo, protože pak se zase skoro je těžký usnout, jestli si tohle zažil. Jo, párkrát, když člověk zůstává dlouho zůru, tak měl přesně ten drop, kdy to tělo už to krásně mohlo vzdát a ty jsi to že měl druhou vlnu nebo třetí vlnu a pak už to je docela zábavné. Přijde třetí vlna, když jdeš do postele, no. No. A najednou jako, dobrý, teď neusnout. Což pak naopak, když se trefíš, tak usneš během vteřin vyloženě. Si myslím, že to jsou ty případy. Což jako já jsem zrovna takový docela running joke, ne, že když se lidi ptají, jak to vlastně v té armádě dělají, že usnou tak rychle kdekoliv. A říkají, no to je snadný, prostě staň v 5 ráno, uběhni 10 km, pak cvič, dej si v oběd běh znova běhat, pak máš trénink, po večeři další trénink, zkus neusnout. Jako. Se jako dokážu si představit, že to bude fungovat docela dobře. No, a to je samozřejmě, oni toho mají teda víc, ale to mi zrovna přišlo dobrý, že se týče implantátu, tak samozřejmě tady to je, když se podíváš vizuálně, já snadám nějaký obrázek, tak to je docela jako velká věc, která zároveň má jakoby, on je to kombinace, že to je něco pod kůží a samozřejmě je to se zařízením, který detekuje, má tam elektronika je venku, ta není pod kůží z dobrých důvodů a zároveň jsou různý měřící věci a interface a tak dál, takže to bude plně používatelný, není to nutně jako implantát ve stylu, že by to samo celý bylo pod kůží a musel by se nějaký rozhraní na mobilu, co já vím, nebo vás kontrolovali samozřejmě, že? Ale rozhodně tohleto se zdá, že bude jako dobrý do budoucna, že když si jako skutečně fakt představí, že by si mohlo mít něco takového jako implantovaného, co tě dobře monitoruje. Já se dokážu mít různý látky, jako že by to byl monitoring a mohl bych tam mít nastavený i nějaký, co já vím, já jsem teď chtěl říct, jako rekreační drogy, no, něco ve stylu kofeinu. Autoinjektor. Ano, přesně, ne, ale ten injektor, tady by to. A to by ztratilo zase představa toho, že přijdeš o hrneček, jako já nevím, no, samozřejmě to by přijde úplně hloupý, jako, takže někdy ta technologie fakt nemusí jít tím směrem. Kofein jako je nutný doplňovat nějakým stylem, ale ono jde o to, že tam spíš by si dostal se do toho, že ty nemůžeš být prostě jako implantovaný nějaký drogy, který ve chvíli se prostě uvolní, jako protože jako spine activate morfín. To jako úplně není ten způsob, jak by si to chtěl řešit už jenom kvůli tomu, že to nechceš mít prostě, no, najednou máš omezenou dávku, podobně, jako kdyby si to měl. No hlavně by to, říct, že zrovna bys nechtěl, aby ten morfín se dostal i přesto, že tě něco bolí. Takže no jestli někdo ti kopne do zad, to vyhodí ti to veškeré. Předávku. Víš, jak by ty konflikty byly všechny vyřešení rychle prostě. Lidi by začali být agresivní, dostali by dávku morfína. Já máme zlatý věk společnosti. Je pravda. Velkou spotřebu morfia. Jo, ale je pravda, že by bylo zajímavý teda být takhle sedativa jako určený každý. To by byla zajímavá, jako, že největší sranda přesně s tímhletím, jako člověk instantně vidí, jak se ty věci dají zneužít. Aha. A jako já jsem přesně byl svýho času, jsem byl takovej ten, jak bych to řekl, že ty autority to nezneužijou. Mm-hmm. A pak si řekneš jako, hele, ne a jo, a jako funguje to tak, že úplně nechceš mít přesně to, že by si třeba takový to, že policajti můžou vypnout tvoje auto na dálku. Hmm. Jo, vlastně ty to úplně jako nechceš, aby tohle mohli udělat. Přesně z toho důvodu, že
Ano, když tohle najednou můžou udělat, tak když tam budeš mít člověka, který se dostane jednoduše k té technologii, že to ani není nezbytně, že ty policajti to vypnou to auto na dálku, ale takže i když předpokládáme, že všichni policajti budou strašně hodní, jo, tak stejně i tak to moc nechceš jako mít, že tady tuto tu technologii. A to je to samý tady u tohohle, že kdyby si měl nějakou věc, každý by měl čip, který by tě dokázal spacifikovat v případě agrese, tak si říkáš, jo, to by bylo super, že to vyřešilo domácí násilí. A první věc, co mě napadá, vypnu nepřátelskou armádu bezpečnostní složky a zasejou chaos. Ne, ale říkám, jakože třeba říkám, vyřešení toho domácího násilí. A nebo to můžeš použít ke znásilnění. Ano. Jo, že jdeš toho člověka. Krucenál. Chceš říct, že z technologií je to složitý? Ano, překvapivě je, ale tady tohleto monitorování, hele, si myslím, že je ještě docela v klidu. Ale lidi, kteří mají mnohem pokročilejší monitorování, ty prakticky znají tvoje myšlenky, tak jsou samozřejmě ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. Ano, a těmi jsou Lukáš Kolenič, Metyl Antioxy, Metamfetamin, Michal Muránský z Palina, Zelená elektrotechnika, Termix 38 na pivo, Vaga Bodeček, Šiny, Shadow Blast, Nejskář, Osamilý Vlk, Zláčeš, Nářka, Kretén, Lubomín, Oddýšek, Zat, Odehol, Hlenicu, Selánský, Český, Sobec, Lucia, Krastina, Někdo, Pavel Polová, Smrtěla, Spanker, Van Krišov, Tunovský, Petr Ales, pokud někdo máš radši, Marian Krasňanský, Bill Gates, Ujan Mikalán, Jakub, Belen, 3601, Jan Radánský, Michal Wolf, Jakub, Kuka, Bodeček, 69, Pizva, Maxovo, Idea, Moni, Lady, Menjo, 3601, Japan, Kolín, Lukáš, Aže, Petr Karagos, Sedlu, Zježka, Přemyslovna, Slovensko, Machtěla, Pedigví, Ani, Soukřet, Karas. Takže vám děkujeme, děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Thank you.